Měla by někde veverka. Jinak ahoj, já vás zdravím. Máme dneska pondělí, pondělní vlog. Nevím, jestli to přepratáhnu na týden, protože nejsem 100% fit, ale chodím. Uvidíme. Možná, že jenom dnešek. Možná zítra. Jdeme do lesa. Vidíte. Klobouk, brejle. Žádný přejezd se nekonal. Na ten vlog bude takový spíš víc kecací, než natáčecí. Takže tady máme pamětní kámen tátovi cyklostezek Milanu Kotálovi, který se tady postaral o síť cyklostezek na Rakovnicku. A my jdeme do lesa. Nebo takzvaně k tankodromu, no ale taková procházka. To je ticho celo. Ptáci řvou jenom. To je nádhera. Tady si takhle uklidním, vyčistím si hlavu. Na mý nápady. A tak. Jinak. Přejezdy jsou natočený, nebojte se. Nepřijdete o ní. A to je takový random vlog o tom, jak se vidím. Přečichtou, po šichtě. No. Nádhera. Ještě nevím, jak tady ten vlog pojmenuju. Nevím. Je to ještě ve hvězdách, tak se říká. Ale nevím, jestli to bude týdenní vlog. Jestli to bude trápení. Ale je takový vysokou zvěř tady nevidíme. Prvě, když jsem byl někde, tak proběhly srnky. Škoda, že jsem neměl kamerku u sebe. Takže takhle je začínající takový vlog. Jo, jak jsem říkal, duben byl. V dubnu byla zima moc. Když svítilo, ale ještě to nemělo takovou sílu. To je takový, já už asi dlouho kecám, takže. No, takže jsme tady u posedu. A nedá se tam asi dostat. Nevím. Tato stavby mě hrozně fascinují. Na ty čekání, taková ta kazatelna, nebo jak se tomu říká, posed lidově. Takže to byl takový menší cíl. A já se zase někdy vozu. V průběhu příštích dnů. Takže jsem se rozhodl, bude to asi třídenní vlog. Tak ahoj, nazdar. Máme, nazdar. Je středa. Tak jak jsem říkal, je středa, včera jsem netočil, včera proběhlo kafe. Včera přišla i menší krize, co se jídla týká před tím zákrokem. No, no. Teďka tady jdeme krásně kolem potoka. Ale to na té kameře je vidět.
takže je nádherný počasí, včera bylo pod mrakem, potom žádná. Takže kávu máme. Mějme si ji hezky vychodat, a mám i se srdíčkem, koukej. Se to mám otočený, ale srdíčko tam je. Takže. Lahodná. Lahodná káva. Takže takhle si já putuju, žiju, ještě musím něco zařídit. Zítra už asi točit nebudu. Budu se připravovat. A všechno. Máme neděli. Teda neděli máme. To je takový závěrečný den tady toho weeklogu. Nebo točil jsem asi pondělí, středa nebo čtvrtek. A neděli teďka. Doufám, že se mi to vyplní. Mám pro vás dárek, jak jsem jednou říkal ve vlogu nebo v nějakém videu, že se vystoupáme na vysokou bránu, tak na to půjdeme. Ale nejdřív musíme taky povinnosti včerejšku, včera byla sobota a pátek a sobotu jsem netočil. Byl jsem na nějakém vyšetření a dopadlo to zatím nevím, když budete chtít vědět. Dolů, do komentáře, možná i k tomu domluvím, zatím nemám nic ruce, jsou to jenom spekulace, ale nebudu vám to říkat. Tak se asi učíme. Tady koukáme na zvonici a na kostel svatého Bartolomě. Takový část jednoho města našeho. Tady je Gimpel. Gymnázium. Tam jsem teda nechodil, tak zase chytrý nejsem. Já bych tam ani nešel, Gimpel. Gimpel je o ničem. Teda aspoň mých očích byl tenkrát o ničem a tak. To je pro lidi, kteří chcou jít na vysokou nebo na nějakou special školu. Co tady vidím? Kamínek. A je nádherný. S červíkem. Krása, nádherný. Tak to je ona. Tam bude náš cíl dnešní cesty nedělní. Doktor jede, někomu se něco stalo.
Takhle to vypadá. Tak jsme vystoupali po 110 schodech. A jsme tady. Nádherný. Takže tamhle, jestli to vidíte na tom GoPro, tak tam je rakuna. Prota Campbell. Tamhle je letiště. Sportovní. Tam by mělo být někde bazén a nádraží. Takový krásný. Tam je ten kostel svatého Bartolomě. Pražská brána. Takže to je takhle můj dárek pro vás. Nejde žádný kamínek, putovní. Máme to silnice na Louny. A můžete se podívat na ty velký kopule. Tak úchvatný. Máme tady sídliště Bendovka, nebo tady to je Bendovka. Máme tady pivovar. Tamhle je galerie Samson. Doufám, že to ukazuju všechno správně. Je tady krásný. Za cenu 40 korun, když budete v Rakovníku, třeba pomocí se dostanete rakovnickýho rychlíku. Je to ideální výlet. Tam je ta radnice rakovnická. Náměstí, pátý největší, tam je komerční banka, pošta. Doufám, že to ukazuju správně, fakt. Takže to je všechno tady stojí z toho vlogu, sice nepravidelného zejdnu, protože jsem byl tam, kde jsem byl na vyšetření a když budete chtít víc informací, tak vám to řeknu. Finanční úřad, finančák, lidově. Mám ukázat, co jsou to tam za tím pivovarem. Můžete vidět zvon. Město komorního ke Královskému. Jasně, okej. Tak to povyšujeme. Tak já se s vámi loučím, to je pro toto video vše. U dalšího vlogu, ahoj.